Na, vy jste ta nová bledá kůže, že? To je tak vidět, že na dovolenou do Egypta už nemám. Tady to ale není lepší. Tady se opálíte tak od jaderné hlavice. Neděláte vy do chovu zvířat? Dovolu. Chov, rozmnožování, no prostě upgrade. Takže na světě bude více volů? No, právě díky nim jsem získal ty dotace. Kdo by řekl, že volové tak táhnou, že? Ale nevyšlo to. Volové se rozmnožili a mě dali jinou dotaci. Zase v zemědělství, tady kolem, ale nic neroste. Moje nová sazenice bude televize. Sadit televizi? No, ale nebude to snadné. No to jistě. To není pšenice nebo kukuřice, že? No, spíše já budu pěstovat kabelovku. Tak, už jsem tu zas. To je kdo? Ti tady posledně nebyli? Jsou tu hodně zim a jar. Odchází jen, když je pohřeb. Aha, není mezi nima elektrikář? To by bylo pro obec příliš nebezpečné. Na co ten nůž? Už jste tu podruhé. Řízneme si zápěstí na znamení bratrství jako Vinetou a Olčetrem. Cože? Tak vykouříme alespoň kalumet míru. Smí se dneska v hospodách vůbec kouřit? Když jde o mír. No. Potřebuju položit kabel. Tady se pokládají jen půl litry. Asi se dám na modlení. Je to jedna z možností, ale znám rychlejší. A teď se elektrikář musí objevit. Haló? Haló? Vy jste elektrikář? Ne. No to je vidět. Tak proč do toho šaháte? Tak už odmala mě to bavilo. Teda doufám, že taková paka jako vy nejsou na té jaderné střelnici. A bylo světlo. Ale vy jste elektrikář. No konečně mám štěstí. Proč jste říkal, že ne? Protože jsem ta pakoška elektrikářka. Emancipace dorazila i do lodky. No, mám pro vás dlouhodobý kšeft. Proč ne?